Můžeme představit nový portál Živý kraj? Co představuje tento portál? Všechno to, co nabízí Karlovarský kraj. Jsou tam záležitosti týkající se cestovního ruchu, to znamená turistika, lázeňství, agroturistika, cykloturistika, památky, všechno, na co si vzpomenete, tam najdete, tak abychom přiblížili náš Karlovarský kraj ostatním krajům a ostatním partnerům v zahraničí a v naší České republice. Kdo bude ten portál spravovat a kdo jej vlastně vytvářel? V podstatě na vytváření portálu se podíleli pracovníci lázeňství a cestovního ruchu. Co se týká technických věcí, filmování ze vzduchu za použití helikoptéry, letadla, pochopitelně dělala soukromá firma. Příznivá zpráva je to, že údržbu tohoto portálu bude provádět odbor lázeňství a cestovního ruchu Karlovarského kraje.